Čau lidi, vítám vás v dnešním videu a v dnešním videu budeme doskládat farmu na stromy. Bohužel, když jsem vystavil farmu číslo 1, tak se mi to nějakého důvodu ztratilo, takže vám ukážu, jak to vypadá. Tady už máme funkční, jako plně funkční farmu, jo. Tady vlastně budu stát, tenhle dropper mi bude házet saplingy, já tady budu sázet, to bude plný burnil a tady bude růst ten strom, to vyrůstá až pod. A takhle se to bude posouvat do té doby, tak to nedorazí sem. A jak to dorazí sem, a já budu mít zapnout tuhle páčku, tak koukejte, jo. Tak začneme prostě dropovat tady, jo. Ničit, dřevo. A jak kdyby tady bude potom collecting systém, jakože to ubere všechno to dřevo. A jak kdyby prostě bude prostě se taková velká klíčovna. Takže to je asi jakože ke slovu. Budeme chtít udělat velký barák, nějaký farmy. Akorát to bude jakože trošku čistější a než vysoký. A potom další věc, co tady máme, je Boommill farma, která nevím, něco se nás bál špatně, ale funguje, ale pomalu, že nedostávám se nejboommill, jo, většinou to jde tak do stage. A takže proto vlastně to, co dneska chceme dodělat, tak bude dodělat Boommill farmu. A vlastně, co budeme dělat, tak bude symbolka Fishová farma. A tady můj kamarád, jde. Počkej. Slyšíme, jo, tady máme slyšíte. Takže ten vlastně teďka bude získat materiály na to, aby jsme mohli postavit. Neseš, vole! Neseš. Takže. Čau. Takže ty, aby potřebovat, aby jsme sbíral hodně kleje. Kleje prostě na briky, tak. Clayball. Clayball? Možná. Jdeme stavit formu. Tak čau. Takže v farmě, no tak jdeme spát ještě, jdeme spát. Natáčím, takže s tím vlastně nic nedostanete, bohužel. Tak zase o to dostaneme příště. Máme jsme tady chceli, ale nevadí. Tak. A tu asi prostě postavit. Aby to hodně. A vlastně mezi tím, co to tady stavím, jak vám chtěl ukázat jednu věc ještě. Já jsem vám ukazoval tu Iron Golem farmu. Tak jsem se vlastně rozhodl, protože to je takový, jak kdyby špatný jsem měl collecting systém. Takže tomu dám trošku víc času a ještě přemýšlě. Ale že postavím vlastně velký sorting systém tady. Na tu Iron Golem. Takže to dělá hodně Iron Golem. Takže já už postavit tady sorting systém. Ale takže jsem jak kdyby tady udělal takový sorting systém, takovou trošku větší růmku ještě. Aby to jak kdyby trošku, aby to vypadalo, to není takový. Tady nesmí být ty bloky. Tak, ale možná by se tak, dobrý, ale tak.
Takže vlastně zatím. Tak. Tady. Tak. A s hlínou se teďka asi nemusíme opravovat. A začal bych to buildit třeba někde tady. Nechám ho hodně spouštět u sebe, to je asi jedno. Aha. Ty, no víte co, s tím udělám. Hej, kam zmizel všechny Gunpowder, vole. No, To jsi to fakt celý vybral? jo. A jako co s ním co s tím vším chceš dělat, jako? To je mám plán, to může být. Však kámo, co s tím chceš dělat? To je jedno. To není jedno. Takže čo jsem se zpátky. Rukama a... Ještě tady dostaneme. Jo, to potřebuji teďka hodně písku. To zahodit. Zbytkový písek, jak já dávám vypíst. Co tě vypíká? Ne, nic, to je sklo se mi vypíká. Zničím tady to. Tady. Nice. Ano, to je strašně velký, jsem to udělal, podle mě. Hopry byly tady, tak to vyšlo vlastně tady nějak tudy mám všechno. Přímo jsem do hopru, jo, to půjde. Tady udělám zeď. Takhle. Tak. A když jsem dal vodu, tak by to mělo dorazit úplně až sem dolů a to se to nestane. Aha, jo. Takže ještě tady odjedno. Třeba tam jde aspoň 5 bloků vyset. Tak a hlavně ještě jedna hlava. A já mám trochu ruce. Vlastně, aby se vůbec mohl dostat do té farmy, tak tam někam
se někam na kraji červenou. Predory. Já si jdeme. No, dobrý, stavně bude stačit. Pojď, kámo, dáme creeper headu. 6 do další, 3 creepery. Pojďte, borci, ještě kousek, ještě kousek. Hezky, a uděláme tady takovou krásnou džuznou dozadu. Aha, tak. Oh shit, je to tady. A pojď, creeper heada. Let's go! Kde je? Mami? Mami! Hey, let's go, kámo, borci. Creeper headu máme. Tak schválně, kolik jsme za to měli, hele. 1 kaktus celýho tady tohoto. Já i to je vlastně kvůli tomu, že jsme nebyli toto. Tak, teďka si vezmu všechno postavit zpátky. A za chvíli by to vlastně mělo fungovat. Tak, dnešní bude máme dokončený, dám se podívat, jak ten vypadá. Jako... Napište do komentářů, co si o tom myslíte vy, ale... Co si já myslím, tak jakože na to, jak
vypadalo na začátku, tak to je takže o dost lepší, hele, už máme hotovou na farmu, skoro celý zaskládaný, už potřebuji jenom za pár věcí. Hele, v partu 2 to ještě nějak dokryjeme, postavíme celý cestičky kolem toho, tam bude storage roomka. To je asi pro naše video, pro dnešní video všechno. Doufám, že jste se užili a určitě dejte odběr a uvidíme se u dalšího videa.